Thank you.
blížíme závěru dnešního koncertu. Čeká nás jedna z našich nejoblíbenějších písní. Jmenuje se Růže, je to píseň svatební. A jako solisté se představí Marek Vácha, já, Kateřina Zemková a na poslední řadě i Nozický zvonek. Já vám moc děkuji, že jste přišli na dnešní koncert. Doufám, že se vám líbil a že se uvidíme na našich již tradičních adventních koncertech. You.
kde kdo říkal, že nejsi nejvíc ti, co ani nám. Proto vyslyš mé prosby na zborní pochybám. I když dnes málo věřím, neumím otče náš. Dojdu-li ke tvým dveřím, otevři. Thank you.